tohle bude rozbor od našeho tělocvíku. Sport je to tu rádi? Jak kdy, jenom když mě to baví. Mě ano. Co vás nejvíc baví? Baví mě asi vrkový, 60 a skok do dálky. Mě baví skok vysoký, skok do dálky, 60 a občas mě baví šport. Co vám jde nejlíp? Mně jde asi nejlíp 60 a vrch. Mně jde nejlíp 60 a vrch. A co vám naopak nejde? Nejde mi šplh a když mi to nevyjde, tak laťka. A mně taky nejde šplh, ale nejde mi ještě vrch.